Apple v tichosti představil nové iPady, které dělají krok zajímavým směrem. Dále si ukážeme nový Samsung a nějaké ty nabídky operátorů. Vítejte u MNews. Jak jsme čekali k představení nového iPadu Pro došlo pouze online. Ten nabídne nový lepší procesor, dva snímače fotoaparátu, nově tedy i ultraširokouhlý, lidar scanner pro rozšířenou realitu, ale hlavně podporu touchpadu. Představena totiž byla i klávesnice Magic Keyboard, která například i udrží iPad ve vzduchu. Ale pozor, její cena začíná na 9000 korunách. Uf. Nový iPad Pro pak pořídíte ji za 23 000. Pro japonský trh byl oficiálně představen nový Samsung Galaxy A41. Jeho procesorem je skutečně Helio P65 od Mediateku. RAM činí 4 GB a úložiště 64 GB. Zarazí zvýšená odolnost IP68, ale té se pravděpodobně u tohoto modelu v Evropě nedočkáme. Stejně tak zatím nevíme, kdy se sem k nám telefon vůbec dostane. Operátoři po souhlasu pacienta mohou trasovat polohu nakaženého koronavirem a pomoci tak hygienikům odhalit další potenciálně nakažené osoby. U toho stále kladou důraz na dodržení soukromí. Já se ale říkám, jak to vlastně funguje. Pokud mají souhlas od nakaženého, tak ale stále stejně potřebují data o pohybu všech ostatních. Hm. A operátoři ještě jednou. Během současné krize se každý snaží nějak zapojit a jinak na tom nejsou ani operátoři. Ať už je to sleva či bonus během dobíjení nebo rovnou neomezená data. I když pokud jste doma v karanténě, tak jste pravděpodobně na wi -ně a nějaká ta data vás nevytrhnou. Každopádně radši mrkněte k nám do článku a na web, ať víte jak jste na tom. Ač by to vypadalo, že během současné krize se vše zastavuje a nikdy se nic neděje, na mobilenet.cz najdete to nejaktuálnější ze světa telefonů. Tak jako vždycky. A jak jsem sliboval minule, máme pro vás i nové recenze. Nenechte si ujít hlavně Samsung Galaxy Z Flip, tedy nové skládací V, které opravdu, opravdu stojí za to. A například na zítra pro vás chystáme nový díl Retra. Taky se skládačkou.